To ne, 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 ne. Hele, tak, no já nevím, tak to zkusíme třeba tamhle. To není ono, no, člověče, hele, tak chceš jít dovnitř, nebo chceš zůstat venku? Ke mně se totiž doneslo, že pro tebe žít v Americe je prostě americký sen. Byl. Možná je to asi... Byl to sen. Proč byl? Pak mi dali písek na nohu. Spoustu posluchačů a diváků bude zajímat, co znamená písek na noze. A ve chvíli, kdy jsem se rozprchovala, tak ona mi dala takovýto vězeňský oblečení. A odvedla mě do cely, kde jsem byla sama, prostě obrovská cela. Klient řekne, bude to jenom jedna fotka. Pozor na slovo jenom. Někteří lidi se naučili nevnímat a necítit. Když od tebe dostanou něco zadarmo, tak si toho nevážej. A to je prostě běžná lidská psychika. Lidi si nevážej věcí, které dostanou zadarmo. Ondra nám tlesknul. My se tady potkáváme na pláži ve Vietnamu, vlastně ve středu Vietnamu. Na velkým tripu od Spolu Workshop, od Denise a Lily. Máme za sebou zhruba, jsme už v druhé půlce výletu. Vždycky jsme kolem sebe tak jako spíš chodili. A já ti děkuju, že jsi přijala pozvání do podcastu Nuly sobě. Já děkuju. Na takhle krásném místě. Na takhle krásném místě. Myslím si, že ti z vás, co se na to budete dívat, tak uvidíte postupně, jak červenáme, protože je 9:30 dopoledne a myslím si, že sluníčko nabírá na síle a podle toho taky ta červenost se bude stupňovat. Tady tak od 8 od rána nabírá na síle, takže moc si nevybereš. Já doufám, že nás všichni dobře uslyšíte, spíš si tuto epizodu pusťte v klidu doma, načerpávejte plážovou atmosféru s nějakým zátiším moře a já vás vítám všechny u další epizody podcastu Nuly sobě, u takového speciálního dílu z Vietnamu a mám tady váženého hosta a já doufám, že to řeknu správně, Míšu Rusaňákovou. Špatně si to řekl. Řekl jsem to špatně. Rusaňukovou. Tak. Máš hrozně specifický příjmení. Ano. Kde jsi ho vzala, prosím tě? Můj děda byl ze Zakarpatské Rusy a vlastně utek ve 12 letech do Čech a původně to jméno bylo Rusaňuk, takže se vlastně počištilo na Rusaňuk a tím pádem jsme jediný v republice, možná na světě s tímhle jménem naše rodina. Rusaňuková. Rusaňuková. Teď jsem to řekl správně. Ano, řekl to správně. Takže ty to utíkání tak máš v krvi tím pádem. Asi jo. Tohle mě nenapadlo, tohle spojitost. Takže ty tam máš nějaký předky, co furt utíkali, protože ty minimálně se prezentuješ tím, že hodně cestuješ, že hodně trávíš svůj život tak jako v zahraničí mimo Českou republiku a tím, že se živíš focením, couchingem, plus minus, je? Určitě. Nějaký mentoring a tak tě to vlastně dovoluje takhle cestovat. Jak se dokáže fotograf uživit vůbec jako ve fotografii? Minimálně tím, co ty děláš. Ty se specializuješ hodně na takovou jako lifestyleovou portrétovku. Přiznal jsi, že tě baví i fotit víc muže? Určitě. Dá se tím uživit? Dá se tím uživit. Focení mužů mám zatím spíš jako projekt, protože mě baví fotit muže. Muži nepotřebují make-up, muži nepotřebují vlasy, prostě jste krásní tak, jak jste, vstanete a jdete a mě baví u mužů zachycovat ten výraz, protože mně přijde, že u žen se často zachycuje právě make-up, vlasy, šaty, u žen toho můžeš spoustu změnit a hlavně jsem si všimla, že když ty se domluvíš s nějakou ženou na focení, tak tobě na to focení přijde úplně jiná žena, protože je v úplně jiném rozpoložení, vypadá úplně jinak, jinak se cítí. A vlastně ten chlap mám pocit, že přijde po každý stejný a já můžu vlastně tím, jak je fotím, tak jak jste, tak vytáhnout z toho muže tu jeho podstatu, tu jeho osobnost a to mě na tom baví. Takže proto je pro mě jednodušší fotit muže a myslím si, že je to i tím, že hodně komunikuju napřímo a proto s těma mužema se mi líp komunikuje než s ženama, protože ženy občas potřebují takové kličky a s těma chlapama já můžu na rovinu a je to pro mě jednodušší. Stydí se hodně muži před tebou? Oni to nepřiznají. Jestli se stydí, tak to nepřiznají.
někdy to přiznají potom, ale neřeknou to. Vlastně když fotíš ženu, tak ty ženy hodně řešejí úhly, jak vypadají, jestli dobrý vlasy, tady, taky mi lítají vlasy dneska tady, jestli dobrý vlasy, jestli dobrý make-up, ženy chtějí vypadat hezky a já to chápu. A muži jsou takový jako, tyjo, chtěl bych jako vypadat pěkně, chtěl bych mít hezký fotky pro sebe a není to blbý a teď vlastně se nechtějí moc jako cítit jako narcisové třeba, takže musí se s nima citlivě pracovat, aby si připadali hezky a silně na těch fotkách. Takhle já to vnímám. Už někdy po tobě nějaký chlap vyjel takhle během toho focení? Nikdy. Nikdy, jo? Nikdy. A můj kamarád, který fotí ženy a má takovýhle zkušenosti s ženama právě, že občas se mu ty focení zvrtnou, tak se mě na to ptal a říká mi, Míšo, hele, kolikrát se ti to focení zvrtlo s těma chlapama? A já říkám, ani jednou. Nikdy. Ty si dokážeš tak jako udělat kolem sebe takovou nějakou určitou bariéru, aby, nebo profesionalitu už máš na takový úrovni, že ty muži to z tebe cítějí? Já si myslím, že oni cítí, že já přesně vím, co chci. Protože já přijdu a já se hodně orientuju podle světla. Pro mě nejdůležitější světlo na fotce. To znamená, mám toho chlapa, mám světlo a začínám tvořit. A přesně mu řeknu, kam chci, aby se postavil, co chci, aby dělal. A v tu chvíli ten chlap si myslím, že jak ze mě cítí, že vím, co chci, tak v podstatě jde s tím procesem a najednou nám to funguje, ale najednou je to práce, najednou v tom není nic jakoby sexuálního nebo tak, ale je to čistě pracovní a já chci vlastně ten nejhezčí výsledek, já chci, aby ten chlap se cítil dobře, aby tam co nejlíp vypadal a z mýho fotografického pohledu já chci, aby tam bylo co nejhezčí světlo, protože si hodně zakládám na tom, abych měla hezký světla a stíny v obličeji. Ty jsi vlastně tady na spolu workshopu v jeden moment tak jako spunktovala jedno focení, kdy ty si vlastně, my tady v rámci spolu workshopu máme společný chat, kde si nabídla, byli jsme ubytovaní v jednom hotelu a nabídla si focení, takový jako víc erotický focení ve sprše. Nebylo erotický. Bylo to ono, focení pod slovem erotika, jako si každý představuje trošku něco jako jinýho. Jo. Pro mě bylo umělecký, pro tebe bylo erotický. Pro mě to bylo umělecko-erotický. Protože jsi byl účastník. Že jsem se nikdy nefotil nahej s svý přítelkyní ve sprše. Chápu. A vlastně zpětně, kdy si nás dofotila, tak jsem se potom dozvěděl, že těch účastníků bylo mnohem víc. Osm. Až osm celkem. Osm. Osm za dvě hodiny jsem zvládla. Fotila si nahatýho muže, černocha. Ano. Který se teda odvázal, ano, v celý svý kráse. Potom si fotila nás, fotila si maminku s rodinku. Lily s Jasmínkou. Je to směr, kudy by si se fakt jako chtěla vydávat? Miluju vodu. Musím říct, že jestli miluju dvě věci na světě nejvíc, tak je to voda a výšky. Teď jsem to jako řekla spontánně, ty výšky nevím, proč mě to napadlo. Vody jsme, ale jsme nízko. Ale je to tak, ale výšky miluju. Ale já vlastně zbožňuju vodu úplně ve všech podobách. A ta voda na tom nahým těle vypadá strašně dobře. Mně se to moc líbí. Mně se líbí, jak je tam ta reflexe, mně se líbí, jak se to tělo vlastně leskne, jak najednou má takovou strukturu, protože když je to tělo suchý, tak už je suchá, ale najednou, když jsou tam ty kapičky vody, tak to vytváří takový zajímavý umělecký efekt a mě to baví. Používala jsi do focení ještě třeba jiný ten artefakt, třeba nějaký kouř nebo... Vůbec nic. Já jsem takový minimalista trošičku. A já jsem celkově minimalista v životě. Já kamkoliv jedu, tak se zabalím s minimem věcí, používám minimum věcí na focení. Takže samozřejmě, že se mi doma válí někde odrazná deska, nevím kde. Pořídila jsem si kdysi světla, ale vlastně s tím vůbec nepracuju, protože já pracuju s tím, co mám k dispozici právě teď a tady. Takže ani nepoužívám třeba prizmy a takovýhle věci. Prostě chci, aby to bylo o tom člověku a chci, aby z toho ten člověk vystupoval. A aby tam nebyly takový ty věci kolem, protože mě to přijde zbytečný. Takže si ani jako nedosvěcuju, nedělám jako nic navíc. To by možná jako šlo ruku v ruce s tím, jak ty cestuješ, že vlastně potřebuješ jenom ten stroj a samu sebe. A spoustu lidí tě vlastně zná ze sociálních sítí jako Míša Foto. To právě kvůli tomu příjmení, protože si představ, že kdybych tam měla Michala Rusaňuková, tak... Tak se to bude blbě psát. Tak se to bude blbě psát, takže Míša Foto. Takže dobrý marketing. Trošku. Já jsem se chtěl právě jako zeptat, ty tam máš celkem i dost sledujících. Máš vlastně kolem 11 000. Skoro 12. Skoro 12.
Poznává tě ta naše sorta kreativců v České republice, že když potom třeba přijdeš na nějaký jako workshop jako host, cítíš, že tam máš nějaký určitý jako dosah, že lidi tě vnímají pozitivně nebo záporně? Jak ty to tak jako sama sobě cítíš? Myslím si, že všichni máme svoje obdivovatele i odpůrce, akorát, že o těch odpůrcích se většinou nedozvíš. Takže určitě budu mít lidi, kterým nesedím, ale vnímám, že spousta lidí vnímá moji práci, že se jim líbí, já z toho mám obrovskou radost a myslím si, že jsou to dvě věci. Myslím si, že je to ta práce se světlem a myslím si, že je to práce s těma lidma, protože já s lidma hodně komunikuju a vlastně i Katarína mi teď na tom workshopu řekla, že jsem vlastně dobrá v těch příbězích. A já jsem si to uvědomila, já jsem si toho ani nebyla vědoma, protože já jsem vždycky milovala příběhy, vždycky jsem milovala vytvářet příběhy, vyprávět. A když jsem byla na základce, tak jsem i psala do literárních soutěží, které jsem vyhrávala. Akorát, že potom, když píšu třeba maily, tak je nepíšu marketingově, ale píšu je příběhově, takže je pak nudný to číst. Ale zase si myslím, že jsem schopná na tom focení vytvořit určitý příběh, nebo když si toho člověka dostat do nějaký nálady, pózy, do čehokoliv, tak já mu odvyprávím ten příběh. Jak bych chtěla, aby teď vypadal, jak bych chtěla, aby se cítil. A v tu chvíli ten člověk, když se do toho dokáže vžít, když se trošičku odpoutá od toho, že ho fotím, ale řekne si prostě, jo, jsem na pláži, vítr ve vlasech, je mi tady krásně, tak mi tam dá ten výraz. A ten výraz je to, co tu fotku dělá jinou. Protože spousta lidí, kteří mají nádherné fotky, dneska už fotit může opravdu každý. A i když si ten foťák nastavíš na automat, tak ti to udělá super fotky, když máš hezkou scénu. Ale ta speciální ingredience je v té komunikaci. Je to v tom, jak s těma lidma mluvíš, jak na ně působíš. Ale vlastně tam spadá úplně všechno. Tam spadá to, jak blízko k ním jdeš, jestli voníš nebo smrdíš, jak jsi oblečený, jestli jsi oblečený v jejich stylu nebo ve stylu té akce, jak působíš vlastně úplně všechno, ale i to, jestli na ty lidi šaháš. A tohle je taková moje, tohle já zkouším na tom svém projektu u focení chlapů, což mě docela baví, že já na ně občas šahnu. Já občas jim prostě srovnám vlasy nebo prostě občas na ně šahnu a oni jsou z toho potom strašně překvapení a dají mi úplně jiný výraz a to mě baví. Myslíš si, že je rozdíl, když sahá žena na muže, a nebo muž na ženy? Myslím si, že muži na ženy by neměli během focení sahat. A ženy na muže ano? Jo. Dokážeš to jako vysvětlit? Dokážu to vysvětlit, protože chlapovi to dělá dobře. Chlap to nebere jako sexuální obtěžování. Já bych neřekla slovo obtěžování, já bych řekla takovou jako ten dotyk není tolik, jak takhle to řeknu. Ve chvíli, kdy chlap sáhne při focení na ženu a nezeptá se jí, tak ona může mít pocit, že to najednou není o focení, ale že je to najednou o něčem jiném. Že ji třeba chtěl fotit proto, že s ní chce něco mít. A v tu chvíli ta žena se uzavře, ale v tu chvíli to vidíš i na tom výraze, protože ty chceš mít hezký uvolněný výraz. A pokud to nejsou fakt jako profi modelky, tak se jednoznačně zavřou a potom se s nima nedá pracovat. A u chlapů je to naopak. Takže já si tam ty chlapy vlastně trošičku tím otevřu. Protože vlastně tím, že k ním půjdu blíž, tak oni najednou zase přestanou přemýšlet nad tím, že je fotím a řeknou si, hej, co se tady děje. Ale nemyslím si, že by jim to bylo nepříjemné. Respektive můžu se ptát, ale další důležitá věc, zpětná vazba. Vždycky po focení je hrozně fajn ptát se na zpětnou vazbu, jak se ten člověk cítil, v čem mu bylo dobře, jaký to pro něj bylo. A ty lidi tím, že mají tu možnost to říct, tyhle ty věci, tak se jim vlastně uleví a mají pocit, že se o ně ten fotograf zajímá. Protože najednou ten model pro tebe není jenom kus, ale je to člověk, protože všichni jsme lidi a i když se ty modelové umějí tvářit skvěle, tak to neznamená, že uvnitř to nějak necítěj. Jo? Takže důležitý jsou ty pocity a důležitá je práce s těma pocitama, s těma emocema a vlastně toho člověka jakoby opečovat. My jsme s Ritou vlastně tady ve Vietnamu měli s tebou první zkušenost s focením, kdy jsi s nás tak jako vytáhla z davu. Fotili jsme na pláži při západu slunka, bylo to taková jako 20-minutovka, ale ty jsi pracovala, ještě bych to vlastně chtěl jenom doplnit, že jsme měli možnost si vyzkoušet focení ještě jako s dalšíma fotografama, tím, že je nás tady spousty.
Ale ty jsi měla dost specifický přístup v tom, že jsi nám pokládala velmi jako záludné otázky. To znamená, abych to vysvětlil, že třeba konkrétně mě během toho focení si se na mě zeptala, čeho si nejvíce vážím třeba na rytě a tak dále. A byly to otázky, kdy člověk musel jako dost přemýšlet, ne že by člověk přemýšlel, co teda jako tomu druhému cítí, ale vlastně to vyjádřit těmi slovy. Je to nějaký tvůj jako standardní postup a způsob, jak ty vlastně jako pracuješ s těma lidma, aby se dostala do nějaké jako přirozené situace? Nebo u nás to focení bylo tak jako jiný, specifický? Nebo se vždycky navnímáš na toho člověka jinak? Vždycky navnímám. Je to hodně o tom, jaký mám s těma lidma vztah. A tím, že už jsme se pár dní před tím vaším focením bavili, tak jsem se cítila, že k vám mám blíž než k jiným. Kdybych fotila někoho cizího, tak bych to vnímala tak, že bych trošičku přemýšlela o tom. Ale zase podle situace. Protože ty cítíš, že někdy jsou ty lidi otevřenější a někdy jsou uzavřenější. A zase jiný den můžeš se s nima znát a přijdou na focení a třeba se předtím pohádali, nebo něco je tam jinak. A v tu chvíli ty musíš trošičku citlivě změnit to téma nebo ten přístup, protože si třeba v hlavě řekneš, hele, to bude super, já jdu na tohle z toho focení, tohle udělám, na tohle se jich zeptám a bude to skvělý. A vlastně přijdeš tam a najednou úplně jiná nálada, všechno je jinak a ty nemůžeš jakoby jít s tím, co jsi naplánoval, protože se musíš přizpůsobit té situaci. A to si myslím, že je moje velká přidaná hodnota, že se umím přizpůsobit jakýkoliv situaci, v jaký jsem. A jak se teda tím pádem člověk může na takovéhle focení připravit? No, nemůže, si myslím. Nebo takhle, může se na něj připravit tím, že si v hlavě řekne, že vlastně všechno je možný. Protože my máme možnosti a stát se může cokoliv. Takže ty, když si připustíš, že to může být úplně to nejlepší a zároveň úplně to nejhorší, tak se pohybuješ kdykoliv tady. Ty, když si řekneš, hele, jdu na focení a bude to takhle a ono to tak není, tak ti to totálně rozhodí. Ale jakmile prostě se pohybuješ kdykoliv na té škále a řekneš si, hele, jsem úplně v pohodě s tím, že to bude tak nebo tak, tak jsi v pohodě. Dává ti to smysl? Jo, já jenom spíš se snažím jako převtělit do třeba člověka, co teprve začíná, chce fotit ty lidi a přemýšlím, z jaký strany bych to vlastně jako uchopil. Co bych měl udělat jako první, abych dokázal ty lidi navnímat, abych je dokázal nasměrovat, byl v tom přirozený. Máš nějaký lifehack, který by jako pomohl dalším tvůrcům, kreativcům? Mám ho, bude to znít velmi jednoduše, ale je to vlastně asi ta nejsložitější věc, kterou v životě máme. A je to o tom poznat sám sebe. A ty vlastně, když poznáš sám sebe, kdo seš, a třeba ti i pomůže, já mám vlastně workshop fotopsychologie, kde dávám lidem za úkol sepsat si své hodnoty a sepsat si to, v čem si myslí, že jsou dobrý, v čem je jejich přidaná hodnota. A bylo zajímavé teď na posledním workshopu, co jsem měla, že si lidi napsali přesně takový to. Komunikativnost, dělám to a to a to. A měla jsem tam 5 velmi zajímavých empatických lidí. A všem říkám, hele super, napsali jste to hezky a teď si uvědomte, že jste všichni napsali to samý. Takže co každýho z vás odlišuje od vás 5? Protože si představte, že to, co jste popsali, tak vy jste popsali prostě většinu těch fotografů, ale vy potřebujete být výjimeční. Vy konkrétně musíte být něčím jiný, něčím výjimečný, něčím musíte vystupovat z té řady, aby ty lidi si vás zapamatovali, aby se váma chtěli fotit, abyste byli jiný než někdo ostatní. Protože jinak jste v té šedé zóně, kdy budete fotit kolem těch 3000 a ten klient si řekne, hele, všichni fotí kolem 3000, ten leták, tak vezmeme třeba tohodle. Ale mě si takovýhle lidi nevezmou. Mě si vezmou lidi, kteří už znají můj styl a chtějí můj přístup, chtějí buď moje vnímání světla, anebo chtějí moji komunikaci. Chtějí se cítit jinak. A chtějí třeba zažít to, co jste zažili vy na focení. To, že jim položím otázku, na kterou budu muset přemýšlet a vlastně oni se můžou dozvědět něco třeba o tom partnerovi, ale hlavně oni se dozvědí něco sami o sobě. Takže ty, čím líp poznáš sám sebe, tím líp budeš pracovat s jinýma lidma. Takže ty si třeba můžeš uvědomit, hele, jsem introvert a nerad fotím. A je spousta introvertních fotografů. Takže to budou třeba ty fotografové, kteří přijdou na svatbu, nebude se o nich vůbec vědět, ale protože budou mít introvertního klienta, tak budou naprosto spokojený oba dva, protože ten introvertní klient nebude chtít moc interakce, ten introvertní fotograf nebude dělat moc interakce
a hrozně hezky se to potká. A oba dva budou spokojený, protože o sobě nebudou vědět, nikdo nebude nikam pušovaný. Jo? A potom máš fotografy, kteří jsou baviči, kteří prostě přijdou na svatbu, všichni o nich vědějí, dělají tam srandu, zábavu, všechno. Ale teď si představ toho introvertního klienta. A tam narazíš. Takže ty, když znáš sám sebe a budeš se projevovat na sociálních sítích nebo navenek takový, jaký doopravdy seš, nebudeš se na ně zrát, nebudeš fotit jako někdo ostatní, ale budeš vlastně, jak se říká teď, jako je to oblíbený nejlepší verzí sám sebe, tak si najdeš ty správný klienty a vlastně budete strašně spokojený, protože to budete mít stejně. Takže bys nedoporučovala se jako přizpůsobovat dle klienta nebo čekat na to, až si vyhledáš ty klienty, který ti nejvíc sedějí? A řekla bych to takhle, je hrozně důležitý ptát se na potřeby klienta, protože spousta fotografů se neptá, oni se bojí, oni mají strach a říkají si, je taková specifická skupina fotografů, říkám jim empatici a myslím Jakže? Si, empatici. Empatici, empatici. Okay. Myslím si, že tam taky patřím, nebo že jsem tam taky patřila a je to hodně o tom, že jsou to lidi, kteří mají vyvinutou empatii a mají pocit, že vědí, co ten člověk chce, co ten klient chce a tak mu to chtějí dát, aniž by se ho zeptali. Protože mají trošičku strach, teď aby to nevypadalo a tak dále, tak já se radši ptát nebudu. Já si myslím, že ten člověk potřebuje tohle, tak to udělám. A přitom ten člověk to zrovna teď třeba nepotřebuje. A teď si představ, jaký to je, když se toho člověka zeptáš, jakou máte představu, jak byste se chtěli cítit, jak byste chtěli vypadat. Já se vždycky ptám před focením, k čemu ty fotky budou, jaký je účel těch fotek. Protože přišel za mnou kluk, že chce vyfotit na Tinder. To znamená, že já budu fotit úplně jiný fotky na Tinder, než když za mnou přijde biznismen nebo politik, který chce vážný seriózní fotky a zároveň jinak jako rodina, která prostě chce tam ukázat tu lásku s tím miminkem a tak dále. Každý klient má specifické potřeby a ty se ho potřebuješ zeptat, protože ty nevíš. My si myslíme, že vidíme do druhých lidí, ale nevidíme. Já vlastně, když jsem měl teďka ve Vietnamu možnost tě víc poznat, i když je fakt, že už jsem to vnímal ještě předtím, než jsme se víc vlastně jako poznali tady na spolu workshopu. Ty jsi dost přímočarej člověk. A myslím si, že úplně ne každému musíš sednout, že se budou kolem tebe motat lidi, kteří tě buď to vůbec nemusí, anebo který prostě ti, který přijdou na tu tvoji empatii nebo tu přímočarost a potom tam máte jako k sobě daleko blíž. Máš to takhle u těch třeba svých klientů, že určitě. Že prostě přijdou a hned na první dobrou vědí, ne, tak my si tady jako nebudeme sedět, protože máš lidi, kteří jsou takový jako neutrální, kteří fakt sedí hodně lidem, ale přesně potom vevnitř se třeba nesejtí jako sami sebe, protože se furt jako přizpůsobujou. Myslíš si, že v tom je ta, u tebe ta přidaná hodnota, že tam, kde seš, tak ti ta přímočarost jako dostala? Ale bolí to občas někdy? Jo, určitě. Určitě to občas bolí, ale já si myslím, že jsem hodně, že mám velkou sebereflexi. Takže mě občas třeba kamarádi, když mi řeknou, hele Míšo, tohle už bylo přes čáru. A já se zastavím, takový ten náraz do zdi. A já úplně si řeknu, ty máš pravdu, bylo to přes čáru. A pak se zase uklidním a pak jsem zase chvilku jako v klidu a pak zase vystrčím růžky. Ale mě ta přímočarost baví, protože za prvý taková jsem, a za druhý ty lidi se mnou vědí, na čem jsou. A komu to nesedne, tak má volbu. To znamená, komu já nesedím, tak se mnou nemusí vůbec vídat. A většinou je to samozřejmě vzájemný, takže i tady je velká skupina lidí a nikdo se nebaví se všema. Každý si najde tu skupinku lidí, se kterýma se baví, protože ty si podvědomě hledáš ty lidi, kteří ti sedějí a s těma trávíš čas, protože je ti s nima dobře. A ty se to občas snažíš jakoby tím mozkem vymyslet a řekneš si třeba, tomuhle člověku dám ještě šanci, on se zachoval tak a tak, ale on třeba nebude zlej, takový to český, ona je určitě hodná. Já si vždycky říkám, ne, ona je nějaká, každý jsme nějaký, každý jsme z jiného těsta a každý sedíme někomu jinému a nikdo nebudeme sedět všem. A vlastně je někdy strašně smutný, když se fotografové snaží zavděčit úplně všem, protože pak si říkám, tyjo, ale to nejde. Jedna fotografka mi říká, já chci být fotografka pro všechny. Říkám, ale ty nemůžeš být fotografka pro všechny. Ty nemůžeš být fotografka pro neziskovky a fotografka pro kolotočáře a fotografka pro biznismeny. Prostě nemůžeš, prostě to nejde. Ty seš nějaká, najdi si skupinu lidí, která ti vyhovuje, se kterou si budete sedět a bude ti v tom dobře a jim v tom taky bude dobře.
Život mi občas jako ukázal to, že čím člověk navenek se jeví drsnější a nedostupnější, nebo že je víc přímočarej, tak většinou tu skořápku mají hrozně jako křehkou, když ten druhý v nás probudí nějaký ten spouštěč těch emocí a tak dále. Souhlasím. A velmi jako standardně je to, že ty lidi potom jsou velmi jako emočního rázu, i když se navenek jeví, že jsou jako drsní a že nic nerozhodí. Uh-huh. Škáluješ se taky do této skupiny lidí? Určitě. Já jsem vlastně hrozně křehká uvnitř. Akorát mi to nikdo nevěří. Ne, vím to o sobě, ale nemyslím si, že by to byla pro mě nějaká hra. Já nehraju hry, protože si myslím, že hrát hry je strašně vyčerpávající. Takže já ty věci říkám tak, jak je vnímám, tak, jak je cítím. A zároveň sama o sobě vím, že mě spousta věcí rozhodí. A vím, kde jsou moje spouštěče. A vždycky vlastně, když se potkám s někým, s kým mám nějaký konflikt nebo vlastně něco se tam spustí, tak já si vždycky řeknu, hele, ale co to vypovídá o mě? Protože to není o tom člověku, to není, že ten člověk by byl špatný, který sedí přede mnou, ale je to o tom, že ten člověk udělal něco, co mě naskakuje na nějaké moje bolístky, na něco, co já nemám vyřešený, něco nemám zpracovaného. Takže potom, co se naštvu na toho člověka a potom, co se uklidním, tak si řeknu, OK, a co tohle co vypovídá o mě? Proč mě ten člověk naštval? Ne, proč mě ten člověk naštval, proč mě to naštvalo, proč mě to spustilo, v čem. A vlastně takovýmhle způsobem já se snažím ty věci reflektovat a posouvat dál, protože my nemůžeme odstranit všechny lidi na světě, kteří nám nevyhovují. To samé, když máš třeba klienty, kteří ti pořád chodí a vlastně tě štvou, tak ty lidi si myslej, taky jedna fotografka říká, já všechny ty klienty odstraním a už takový klienty vůbec mít nebudu. Já říkám, no lepší je se s nima naučit pracovat, protože i kdyby si je odstranila, tak ti přijdou další a další a další, protože tvým cílem není odstranit všechny klienty, co ti nevyhovujou, ale tvým cílem je naučit se s nima pracovat. Takže já se učím pracovat s lidma. A zároveň se snažíš je vyučovat a předávat jim vlastně určitě svoje poznatky ze života. Protože kdysi to byla psychodílna, teď si přiznala před chviličkou, že se to jmenuje fotopsychologie, je to tak? Je to tak. Co to je vlastně jakoby za ten koncept, že to má dost jako specifický název, hlavně ta psychodílna kdysi, teďka fotopsychologie, považuješ se za nějakého psychologa, nebo ne? Ne, za psychologa se určitě nepovažuji, ale já mám koučovací výcvik, zhruba tak 3 roky, a mě ten koučovací výcvik hodně otevřel oči a dal mi do rukou nástroje. A já mám pocit, že když teď mám ty nástroje, kterýma můžu věci kolem sebe zlepšovat a pomáhat ostatním lidem a říct jim, protože každý si musíme ty věci udělat sám, každý si na ně musíme přijít sám. I když ti někdo něco dá zadarmo, za prvý to pro tebe nemá ani cenu, ani hodnotu a za druhý si řekneš, jo, v pohodě. Ale ve chvíli, kdy si ty věci odmakáš sám, tak je to potom pecka. A i ty ze sebe máš lepší pocit. To znamená, že já teď znám ty nástroje, učím se je, objevuju je a chci je předávat lidem. Chci, aby lidi věděli, že mají tu moc, že mají tu sílu a že můžou změnit to, jak je vnímají lidi, že můžou změnit svůj přístup, že můžou změnit svoji komunikaci vůči lidem, vůči modelům, vůči klientům, protože tam je ten klíč, v té komunikaci. Takže o tom to je, o tom ty workshopy jsou vlastně o komunikaci, o tom poznat sám sebe, o tom uvědomit si, jsem introvertní, jsem extrovertní, jak s tím můžu pracovat, jakýho klienta můžu mít, já nemůžu mít tohohle klienta, ale můžu mít tohohle klienta. Takže se nebudu snažit vměstnat se do této skupiny lidí, když můžu jít tímhle s tím směrem a být v tom úspěšná. Takže jak bys teda poradila lidem, aby si našli své první klienty? Aby si našli první klienty, aby dělali to, co je baví. Protože to poznáš tak, že máš pocit. Každý máme, každý cítíme. Někdo víc, někdo míň. Někteří lidi se naučili nevnímat a necítit. A já jsem to tak měla taky. Já jsem to měla hodně rozumově a vlastně, když jsem v těle cítila, že se mnou něco děje, tak jsem tomu nechtěla věnovat pozornost. A myslela jsem si, že to všechno utáhnu hlavou, že to všechno utáhnu rozumem, že to vymyslím. Ale ty spoustu věcí nevymyslíš, spoustu věcí vlastně jenom cítíš. A potom ti přijde nějaká zakázka, nějaký klient,
a s tebou to úplně udělá vnitřně jako tohle. A ty chceš prostě, a to je to správný. Takže já, pokud chtějí lidi začít fotit a chtějí se tím začít živit, což vlastně byla tvoje první otázka, od který jsme se takhle dostali, vzdálili, ale kdybych na ní odpověděla, tak začít dělat nebo hledat si to, co je doopravdy baví a v tom se zlepšovat. Takže já, když jsem třeba začínala fotit, já jsem začala fotit v 26 v Americe. Já jsem vlastně odjela tenkrát jako au pair do Ameriky, tam jsem byla rok a potkala jsem tam spoustu fotografů, kterým jsem dělala modelku, takový ty začátečnický fotografové, vůbec nemluvili, nekomunikovali, hlavně to chtěli mít ostrý, hlavně kompozičně správně, bylo jim úplně jedno, jak se ta holka cítí. A já jsem si řekla, že to chci dělat jinak. A šla jsem vlastně na New York Film Academy, kde mám dvouměsíční kurz fotografie. To mi úplně změnilo život, úplně mi to změnilo vnímání. Takže když ty jsi tam vlastně odcestovala, tak jsi neměla s fotografií jakoukoliv zkušenost? V podstatě ne. Já jsem ve 20 letech dělala klapku jako brigádu filmu. A tam mě fascinovala technika. A já jsem si říkala, wow, prostě ta kamera, ty tam ty filtry dávaly a teď samozřejmě podle toho, jestli je to široký nebo jestli je to dlouhý sklo, tak musíš klapat buď před tou kamerou nebo musíš klapnout tomu člověku úplně před obličejem. A přišlo mi to naprosto fascinující. Takže jsem si koupila první foťák. Teď jsem upravovala do sépie, prostě fakt jako jsem dělala tyhle ty šílenosti, které se fakt jako dělat nemají. Ale prostě jsem zkoušela, objevovala, ale vůbec jsem tomu nerozuměla a myslela jsem si, že vlastně tu techniku nezvládnu, že nezvládnu tu technickou stránku věci, že si nezvládnu nastavit foťák, že nezvládnu prostě dát dohromady ISO čas a clonu. A pak jsem odjela do té Ameriky a říkám si, hele, já to zvládnu taky. A šla jsem do toho a najednou to šlo. Znám peprný příběh. Ty a Amerika. Znáš? Já jsem rád, že jsi vlastně sama začala o Americe se bavit, protože to si myslím, že by stálo za to si o tom popovídat. Ke mně se totiž doneslo, že pro tebe žít v Americe je prostě americký sen. Byl to sen. Proč byl? Protože mi Amerika několikrát ukázala, že tam asi být nemám. A já pořád nevím proč, ale nějaký důvod to asi mít musí. Ale v podstatě já, když jsem tam odjela jako au pair, tak mě moc nebavilo se starat o ty dětičky, ale vlastně tím, že jsem ve volném čase právě fotila, modelovala a tak dále, tak úplně najednou ta svoboda a volnost. A pro mě třeba svoboda je strašně důležitá. Ten pocit, že můžu, ten pocit té svobody, jenom to, že můžu, je pro mě vlastně strašně důležitý. A ta Amerika ti to dá. Protože ty řekneš někomu v Americe, ty někoho potkáš a řekneš, hele, já chci začít fotit. A ten člověk ti řekne, jo, to je super, začni fotit, prostě to bude skvělý. Ale ten člověk si ti třeba za 14 dní ozve a řekne, hele, já mám vlastně někoho, kdo by potřeboval vyfotit. A tohle to v Americe funguje. Takže já, když jsem začala fotit, zpátky k tvojí první otázce, tak já jsem měla klienty úplně od začátku. Ale zase, každý má jinou cestu, každý má jinou svoji silnou stránku. A mojí silnou stránkou je určitě komunikace. Takže já jsem za těma lidma chodila, já jsem se s nima úplně normálně bavila a říkám, hele, já fotím. A oni si na mě třeba vzpomněli nebo potřebovali fotky a tak dále. Takže mě se tohle z toho osvědčovalo. A potom jsem ještě pracovala v restauraci, takže jsem tam najednou, tam byla zástupní večeře nebo narozeninová oslava, my potřebujeme fotografa a takhle se to rozneslo. A teď, když s tebou ty lidi mají dobrou zkušenost, tak ti doporučují dál a v té Americe to opravdu tak funguje. Takže prostě obrovský pavouk. Takže jednomu vyfotíš a fotíš dalšímu a takhle prostě se to jako rozlejzá. A já jsem tam fakt jako měla zakázky, já neříkám, že hned, protože já jsem vyšla z té školy a říkala jsem si, tyjo, pohoda, zůstávám v Americe, změnila jsem si, já jsem vlastně měla studentský víza, respektive jako au pair jsem jela na J1 víza a potom jsem si je změnila na F1 na studentský. Takže jsem nastoupila do nějaký nejlevnější jazykovky, abych měla ty studentský víza a do toho jsem fotila. A teď ze začátku to bylo těžký, protože jsem si myslela, jak to půjde, teď najednou se to jako zastavilo, teď mě docházely ty peníze a říkám, ty bláho, já asi pojedu domů, protože jsem neměla pracovní povolení, neměla jsem pracovní vízum, takže já jsem nemohla v Americe oficiálně pracovat. A můj učitel z New York Film Academy si mě vzal na jedno focení. Řekl mi, že jsem první student, kterýho si vzal jako asistenta na focení. Já jsem z toho měla obrovskou radost.
ale vlastně ve chvíli, kdy jsem mu řekla, že mě nemůže platit oficiálně, protože nemám pracovní povolení, protože nesmím v Americe pracovat, tak od té doby už se mě nevzal. A já jsem najednou začala narážet na to, že bez toho pracovního povolení to není možné. A tak jsem občas hlídala děti, potom jsem vlastně fotila, potom jsem potkala jednu celebrity šéf kuchařku, tak jsem fotila pro ní. Její manžel byl kardiochirurg, takže jsem fotila operaci srdce. A vlastně hrozně mě bavilo, že jsem se dostávala k takovým jako úžasným projektům. A zase lidi, prostě pořád se to spojovalo. A pak jsem si řekla, hele, už dost, já tady chci bejt, chci tady pracovat legálně, chci v Americe zůstat, chci si splnit ten svůj americký sen a měla jsem pocit, že je to možný. Takže já jsem si našla modelingovou agenturu, která mě jakoby sponzorovala. Oni mi vyplnili papíry, to vyplnění papírů tenkrát stálo, myslím si, že kolem 100 tisíc, protože buď ti to vyplní ten... 100 tisíc českých. Ano. Buď ti to vyplní ten zaměstnavatel nebo právník, takže ty musíš dát vlastně 100 tisíc za vyplnění těch papírů a potom nějaký poplatek, asi 30 tisíc to bylo za podání té žádosti od ty pracovní víza. Ano. No a teď my jsme to podali, bylo to vlastně jenom jeden den v roce, myslím si, že snad první duben to dokonce byl. Teď máme začátek dubna, takže teď to bude výročí, teď to bude zhruba tak 10 let, co se tohleto stalo. Takže přesně před 10 lety jsme podali tu žádost o pracovní víza. A já jsem byla přesvědčená, že je dostanu. Já jsem si vůbec jako nepřipouštěla, že bych je nedostala. A najednou přišlo vyrozumění, že mě prostě nevybrali, protože vlastně i ty žádosti o pracovní víza jdou do loterie. Takže oni vezmou celou tu kupu a vezmou z toho třeba půlku, teď nechci kecat, nevím kolik přesně, vezmou z toho nějakou část a tu potom schvalujou, ale vlastně ty lidi, co nevybrali, tak jim napíšou, hele, sorry, vrátí ti ten poplatek těch 30 tisíc. Samozřejmě, že se ti nevrátí těch 100 tisíc, který se dal za vyplnění. A v tu chvíli končíš. A já naštěstí jsem pořád do školy chodila, takže jsem nemusela odjet hned, protože ve chvíli, kdyby mi přišel ten papír, tak bych musela okamžitě opustit státy, jinak by byla ilegálně. Takže já jsem si dostudovala ještě asi měsíc. Udělala jsem si poslední trip v Americe, jela jsem na Aljašku, jela jsem po národních parcích. A odjela jsem domů. A říkala jsem si, hele vlastně, když jsem dokázala fotit v Americe, když jsem dokázala fotit v New Yorku, najít si tam klienty, tak si najdu klienty v Čechách. Takže jsem s tím byla docela v pohodě. Nebyla jsem na černo, takže jsem dál prostě se do Ameriky vracela, měla jsem tam spoustu kamarádů, takže jsem tam docela často lítala. Začala jsem fotit v Čechách, tím, že jsem byla v tom věku před 30, tak spousta mých spolužáků, kamarádů se zrovna bralo, takže pro mě bylo jednoduché získat ty svatební zakázky. A v podstatě se mi to tak jako organicky rozjelo. Vždycky ten první rok je takový náročný a potom už bez problémů. No a během toho já jsem se pořád do Ameriky vracela, pořád jsem tam jako lítala. Jednou jsem tam vyfotila svatbu mojí kamarádce a pak jsem se rozhodla jednoho dne, že pojedu na Havaj, protože jsem si strašně přála vidět Havaj. A tam jsem potkala jednoho fotografa a on říká, a pomohla jsem mu s nastavením nějakého dlouhého času na... To jsou takový ty jako... blbosti, které vlastně tě dovedou občas k těm klientům. A on fotil ohňostroje. A já jsem mu pomohla nastavit dlouhý čas a on z toho byl tak hotový, že říká, ty, kdybys tady byla, tak já bych ti platil za to, že bys mě učila prostě nějaký fotověci a tak. A já říkám, hele, tak co kdybych přijela a uděláme takovýhle deal? A on tak jo, to bylo na podzim. Takže já jsem se sebrala v lednu 2020 jsem se sebrala a jela jsem na Havaj. Měsíc jsem tam tak jako jezdila na skútru, říkala jsem si, co budu dělat, že je to tady dost drahý, takže se potřebuju nějak jako uživit. Pro něj jsem pomohla se mu s pár věcma, ale nestačí to na to, abych se uživila, takže jsem pořád jako se snažila s lidma jako se nakontaktovat a tak. A po 14 dnech, co jsem byla na Havaj, tak jsem potkala odávajícího, který odával právě přes tohle z toho pána, kterýho jsem měla učit fotit. To je dlouhý příběh v té Americe. Jo. Já to zkusím zkrátit, ale ono to s tím všechno souvisí. A já jsem potkala toho odávajícího a on říká, hele, já odávám tady takový ty malý svatby na pláži, chceš mi to vyfotit? A já, jasně. Takže já jsem pro něj začala fotit ty malý svatbičky na pláži, což byl úplně můj sen. A on mi platil $250 na hodinu. A bral si od té dvojice za mě 550. Takže já jsem samozřejmě věděla, že pracuji na černo, ale měla jsem pocit, jako kdybych ty daně platila, že vlastně mi platí
míň jak polovinu, že vlastně ty daně jakoby jsou zaplacený. Ale samozřejmě, že jsem to věděla, že správně bych pracovat neměla. Pak začal covid, já jsem takhle vyfotila třeba nějakých 5-7 svadeb pro něj, kvůli tomu covidu, že jo, asi by jich bylo víc, kdyby nebyl covid. Potom se to začalo rozvolňovat, já jsem letěla domů v dubnu, v květnu a řekla jsem si, jakmile se Havaj otevře, poletím tam znova. Letěla jsem v prosinci 21, myslím, a na imigraci mě zastavili a říkají, teď viděli, že jsem měla hodně vstupu do Ameriky, říkají, co tam budu dělat, já, že 3 měsíce na Havaji, to se jim nelíbilo. A oni tě vlastně pošlou na takovej jako výslech dodatečný, jo? Že vlastně máš to imigrační a pak tam máš takový ty týpky, co jdou do hloubky a co ti jako sjíždí sociální média a tak. A dneska, vlastně, když žádáš o ESTu, tak tam musíš vyplnit sociální média. Takže já jsem je vyplnila, ten týpek si sjel moje sociální média, zavolal si mě k sobě asi po hodině a říká, tak za kolik si fotila svatby na Havaji? A já říkám, že samozřejmě zadarmo do portfolia. A on říká, jo, já jsem ty fotky viděl, jsou dost profesionální, takže ti to nevěřím, takže mi dej telefon a kód. A vlastně já jsem musela odezvat telefon, kde a s kódem, já jsem ho bohužel plně nabitej, takže on si projel všechny moje zprávy na WhatsAppu, na Instagramu, na Facebooku, úplně všude, fotky a asi hodinu se mi hrabal v telefonu. Nemohl nic najít, myslela jsem si, že mě pustí. A pak najednou našel vlastně v mém kalendáři, jak mi ten odávající, který už pro mě měl svatby naplánovaný, takže mi tam poslal vlastně ty svatby a říká, a co je tohle? A vlastně našel ještě jeden mail od nevěsty, která mě poptávala z New Yorku. A já říkám, že ta svatba nikdy neproběhla s tou nevěstou. Takže on se dostal i do tvý e-mailové schránky. Jo, přes ten jo, telefon. Úplně, protože já mám v tom telefonu úplně všechno a já nic nemažu, což byla chyba. Ale viděl úplně všechno. Takže zavolala tomu odávajícímu a on asi v dobrý víře jim řekl, no jasně, byla tady, fotila mi svatby, platil jsem jí a teď má přijet a zase pro ní mám svatby. A já jsem prostě, v tu chvíli jsem věděla, že je zle. Co se v tobě odehrávalo, když jsi věděla, že bude zle? Já jsem, když mi projížděl ten telefon, tak jsem tam seděla, říkám, budu pracovat s vizualizací a říkala jsem si, pustí mě, jo, a představovala jsem si, jak mě pustí. A ve chvíli, kdy mi řekl, že nepustí, úplně změnil tón hlasu, začal mě tam vyslýchat, bylo to hodně nepříjemný, tak jsem si řekla, že mi nezbývá nic jiného, než se s tou situací smířit. A děkujeme. A já moc nebrečím, ale řekla jsem si, že to zkusím. Že se zkusím jako rozbrečet, protože to byl přece jenom chlap, jestli třeba jako zbudím už nějakou lítost. Cibuli? Ne, prostě jsem se vžila do té situace, prostě jsem se hrozně jako politovala a řekla jsem si, že se rozbrečím. Tak jsem se tam rozbrečela. Teď bylo vidět, jak vůbec to s ním nic nedělá. A v tu chvíli jsem to zastavila a říkám, tak to nemá smysl. A tak jsem si tam prostě sedla, čekala jsem, co bude. A on mi říká, ve 3 ráno pro tebe přijedou a dají ti postel. A já říkám, a kdo pro mě přijede a co se bude dít? A on ještě tady vzal moji letenku a říká, oni ti přibukovali letenku na dnešek, tak dneska teda nepoletíš. A takhle ji přede mnou roztrhal. A já říkám, je 7 večer, co tady budu dělat do 3 do rána? A on, sedět. A oni ti všechno vezmou, všechny věci ti vezmou a ty tam prostě sedíš. Do toho vyslýchají další lidi, berou další lidi, který pak posílají. No a potom přijela detenční služba a vlastně vzali mě, začali mě tam jako prohledávat, všechny věci mi prohledali, mě prohledali, vzali mi vzorky DNA, všechny testy možné věci. Pak mi dali tvé oblíbená část písek na nohu. To nám prosím tě popiš. Už já vím, už jak to vypadalo z tvýho vyprávění, ale myslím si, že spoustu posluchačů a diváků bude zajímat, co znamená písek na noze. Znáš takový ty závaží, se kterýma se cvičí, že když si to dáš na to, abys měl to závaží. Tak vlastně tohleto byl takovejhle obrovský pytel, který oni ti dají takhle kolem nohy, má to třeba, nevím, 2 kila, zamknou to na zámek a dávají to ženským, aby nemohli jak utíct. A chlapům dávají pouta a ženským dávají vlastně písek na nohu. Takže na rukou si pouta neměla? Ne, pouta jsem neměla, ale měla jsem ten písek, takže jsem takhle chodila trhaně, jak to. Tam musíš na závěr v bonusové části předvést, jak si chodila. Jak jsem chodila, to bylo zábavný. A potom nás vlastně dali do zamřížovaného auta. A seděli vlastně policajti, pak byly mříže, pak byly kufry, mříže, pak jsem byla já, mříže a pak byly chlapy. Vlastně oni si tam hodně striktně oddělují v Americe právě chlapy a ženský.
Pak jsme jeli do Elizabeth, New Jersey, kde je detenční zařízení. A tam jsem si počkala na celu, takže mě nahnali do sprch. Já jsem musela odevzdat všechny věci, co jsem měla na sobě, včetně náramků, úplně jako blbosti. Takže jsem odevzdala do pytle. Tam stála ta ženská, ta bachařka, koukala na mě, až se osprchuju. Takže já jsem se jako před ní sprchovala. A ve chvíli, kdy jsem se dosprchovala, tak ona mi dala takový to vězeňský oblečení. Bylo modrý. A můj kadeřník mi před cestou obarvil hlavu na modro, ale představ si jako modrou modrou. Ne jako nádech do modra, jakože úplně modrou. Takže já jsem měla modrou hlavu a do toho jsem měla vlastně modrej jakoby vězeňský mundur. A odvedla mě do cely, kde jsem byla sama, prostě obrovská cela. Já jsem si tam lehla, bylo obrovský okno na stěně a já jsem tam několik hodin, nemohla jsem vůbec spát a několik hodin jsem vlastně ležela a koukala jsem do toho okna. Tady vidíte, kam vás fotografie dokáže nasměrovat a dostat. Takže ty dostala písek na nohu, dostala si modrý mundur, zavřeli tě a jak dlouho jsi tam, prosím tě, zůstala? Byla jsem tam vlastně do dalšího dne, do večera, protože to byl zase odlet, oni ti musí poslat zpátky stejnou cestou, jakou si přiletěl. Takže já jsem letěla přes Švýcarsko, takže oni mě zase vlastně... Pět jsem přiletěla, do sedmi mě vyslýchali, ve tři ráno mě odvezli, v sedm ráno jsem se až dostala na celu a na cele jsem byla do pěti, do šesti do odpoledne, pak mě zase vzali, vrátili mi oblečení, odvezli mě na letiště. Teď mě zase dali pytlem. Furcím pytlem. No a teď vlastně mě eskortovala ta policie, takže já jsem šla přes celou tu letištní halu. S modrou hlavou. S tou modrou hlavou, s těma policajtama vedle sebe, kteří byli taky v modrým, a takhle jsem tahla za sebou tu nohu. Bylo to strašně bizarní, hrozně jsem se tomu smála. Ale paradoxně vlastně, ona mě nikdo jako ani nekoukal. Víš, já jsem si říkala, to budou pohledy, hele, nikdo nic. Normálně lidi dělali jakože nic. A ty policajti mě odvedli až do letadla. Tam mi teprve vrátili věci. Takže já jsem tři dny neměla vůbec u sebe věci, protože to celý trvalo tři dny s tím časovým posunem. A pas jsem dostala zpátky až ve Švýcarsku, až v Evropě. Zákaz nemám, což je hrozně zajímavý. Ten policajt mi řekl, že, nebo ten imigrační úředník mi řekl, že na Estu už se do Ameriky nikdy nepodívám a že si chci do Ameriky někdy, takže musím požádat o vízum. Já jsem o to vízum zažádala asi po roce, o turistický vízum. Takže jsem musela na ambasádu, stojí to vlastně 4 000 ta žádost a týpek mi to úplně bez mrknutí oka okamžitě zamítnul. Takže tam máš pravděpodobně tu historii? No i rozhodně jo, všechno mají zapsané. A mě se ptali jako na otázky, jako kdy se narodili moji rodiče, co dělají. Vlastně jdou úplně jako nejhloubš, jako jdou úplně deep a ptají se ti úplně na všechno, co můžou. To bych měl docela problém, že já vím, jako, kdy se narodil, v jaký měsíci rodiče, ale konkrétní datum nejsem úplně na čísla. Ale co ti tady ta situace dala do života? Dala mi hrozně moc, zastavila mě, protože já tím, že se řadím mezi ty empatiky, tak já moc ráda dělám lidem radost. A mě tohleto vlastně dovedlo, jak máte rádi vlastně i to téma vyhoření, tak si myslím, že mě to dovedlo trošičku na pokraj vyhoření tenkrát, protože já jsem měla období, než jsem měla na tu Havaj, že jsem fotila o 106, ale tím, že mám strašně moc známých a lidi vědí, že fotím, tak se pořád ptá někdo na fotky. Ale samozřejmě, že lidi chtějí slevu, chtějí fotky zadarmo. A já jsem spoustě lidem chtěla vyhovět a uvědomila jsem si najednou v tu chvíli, kdy jsem ležela na té celé a koukala jsem do toho okna, kde tam jenom lítaly ty letadla, tak bylo hrozně zajímavé, že já jsem pocítila obrovský vděk. Já jsem byla strašně vděčná za to, že nebudu zavřená víc jak jeden den, že mě pustěj, neplatila jsem žádnou pokutu. Byla jsem vděčná, že jsem se tam neprobudila v nemocnici polámaná a že vlastně jediné, co se mi stane, takže jsem právě přišla o hezkou dovolenou na Havaji, kde jsem mohla pracovat a že mě vrátí domů. Že vlastně nic horšího se mi nestane. Ale mě to zastavilo natolik, že jsem si řekla, tyjo, ale dost, protože já jsem si uvědomila, kolik toho dělám pro ostatní lidi a jak málo dělám pro sebe. Že já jsem pro sebe vždycky až na druhém místě. A že vždycky nejdřív se snažím uspokojit právě potřeby těch druhých lidí a potom teprve svoje. Takže já jsem si to tam přehodila. Řekla jsem si, že si udělám pevný ceník, že vlastně nemůžu tyhle ty věci pořád fotit zadarmo a se slevama jenom proto, že se známe. Protože je to o té sebehodnotě. Je to o tom, že když tě lidi
když od tebe dostanou něco zadarmo, tak si toho nevážej. A to je prostě běžná lidská psychika. Lidi si nevážej věcí, které dostanou zadarmo. A pro který nemuseli nic udělat. Takže já vždycky říkám, ta práce nemusí být vždycky nutně zaplacená, ale musí tam být výměna energie. Musíš cítit, že i když ti ten člověk nezaplatil za tu práci, takže ti dal něco na oplátku, že on musel vynaložit nějakou energii pro to, aby získal tvoji službu. To znamená, že si třeba vyměníte službu, třeba s masérem, s kadeřníkem. Já chodím třeba na fyzio, takže jsem fotila pro tu fyziokliniku spoustu věcí a měla jsem tam potom kredit, ale ve stejné částce, ve které bych jim to vyfotila, aby to bylo fair. A v tuhle chvíli máš pocit, že je to vlastně fair, že si vycházíte vstříc a že ty lidi si váží ty tvojí práce a že ji oceňují. Ale jakmile dáš někomu něco jako, tak já ti vyfotím, ale ten člověk nemusí pro to udělat vůbec nic, tak si řekne, jo, tak mám fotky, v pohodě. Ale kdyby si za ně zaplatil, tak si toho váží úplně jinak. Stává se ti, že ti lidi nezaplatí? Ne. Musím říct, že tohle se mi nestává. Stalo se mi to loni u jedné nevěsty, ale pak jí můj právník vlastně shodou okolností ženich, kterýmu jsem fotila svatbu, tak byl právník, já jsem mu to jenom zmínila, on jí napsal SMSku a druhý den jsem to měla na účtě. Takže nemám problém s klientama, kteří by mi neplatili. Spíš o sobě vím, že mám problém s hranicema a nerada vyjednávám. Hrozně nerada vyjednávám. Myslíš s americkýma hranicema? Myslím si, že se všema světovýma hranicema mám trošičku problém. Se svýma i s americkýma rozhodně, ano. Takže si neprocházíš tím tou situací, že prostě se s někým domluvíš, odfotíš a lidi se potom zepřou, že ti prostě jako nezaplatí. Ne, to se mi nestává. Myslím si, že každému se stává něco jako jiného, že jsou jako typy lidí, kteří mají různé situace, do kterých se dostávají. Že my jsme vlastně shodou okolností jsme se i nedávno viděli spolu u nás ve studiu Zero Limits ve studiu, kde my jsme s Danielem Mackem, vlastně s právníkem, uspořádali workshop na téma autorské práva v kreativním světě. Ano. A vlastně tam, když se řešili ty konkrétní případy, že někdo někomu třeba nezaplatil, tak si troufnu říct, že z 95% je to vždycky z toho důvodu, že ta komunikace s klientem, ten začátek, ta příprava, ta edukace toho klienta, tak ta způsobuje, nebo ten začátek způsobuje to, že potom se přesně stávají takový ty fuck-upy, že vám klienti třeba nezaplatí, nebo celý ten průběh toho, té práce jde prostě stěžka, protože lidi podceňují tu přípravu. Jak ty se třeba připravuješ na nějaké konkrétní focení, ať už je to svatba, portrét, máš něco jako specifického, takový rituál, co ty děláš, aby to všechno probíhalo hladce? Já si musím přiznat, že se nepřipravuju. Ale já jsem takovej chronický nepřipravovač v životě. Já i když cestuju, tak já si vždycky koupím letenku, potom pár dní před odletem zabukuju hotel, pak dorazím a řeknu si, jo, tak co budu dělat? Tak takhle to mám i s focením. Ale já asi mám tu víru sama v sobě, že se dokážu přizpůsobit opravdu jakýkoliv situaci, která nastane, protože mě opravdu ani to vězení nějakým způsobem jako nerozhodilo. A víš proč? Protože já jsem věděla, že mě druhý den pustí. A bylo by úplně něco jiného, kdyby mě zavřeli a nikdo by mi neřekl, jestli pojedu domů za týden, za měsíc nebo za rok. To bych se z toho zbláznila. Ale důležité je mít informace. A já jsem někde četla a přišlo mi to jako strašně super přirovnání, že proč vlastně lidem vyhovuje Bolt nebo Uber? Protože ty v té aplikaci vidíš, za jak dlouho přijede. A ve finále je jedno, jestli přijede za 3 minuty nebo za 12 minut. Ale ty vidíš, kdy. Ale když si objednáš taxíka po staru, ty nevíš, kdy přijede. A on tady může být za 3 minuty. Ale ty tím, že nevíš, tak si říkáš, ty bláho, je to taková nejistota. Takže já si myslím, že je důležité mít tu jistotu. Takže taková moje příprava je v tom, že je důležité si s lidma potvrzovat věci na obou stranách. To znamená říct třeba, hele, domluvili jsme se teda, že se potkáme v tolik a tolik, tam a tam, a bude to stát tolik. Je to za tebe OK? Vždycky tam dám tu otázku, je to za tebe OK? A ten člověk napíše OK. A tím, že ti to potvrdil on, tak on už tam má úplně jinou váhu v těch slovech. Protože kdybys řekl, hele, takže se potkáme tamhle, tak ten člověk má pocit, že je to příkaz, rozkaz.
ale vlastně ve chvíli, kdy ty si vyžádáš to OK, on ti řekne OK, tak vy jste narovno. Takže tam jsou strašně důležitý dohody. Takže co já se snažím dělat, tak dělám dohody a jsem ráda a chci být transparentní za každý situace. To znamená, když se změní podmínky, tak je to pro mě občas trošičku těžký komunikovat, protože často se stává kreativcům, že ti klient řekne, bude to jenom jedna fotka, bude to jenom něco. Jakmile klient použije slovo jenom, trošičku červená vlajka. Pozor na slovo jenom, jo? Protože slovo jenom je vždycky, je to takovej znak toho, že ten klient vás chce trošičku jako namotat a říct, hele, to bude v pohodě, to bude jenom to, ale ve finále se to pak nakupí a je z toho mnohem víc. A tam musím říct, že mám trošičku problém. Takže pokud nějak se domluvíme na začátku, sedí to, tak většinou všechno běží jako po drátkách, zase informovat ty lidi. Zítra po zítří vám pošlu náhledy, vy si z náhledu vyberete fotky, dáte tam srdíčka a já vám je za týden nebo za dva upravím. A vlastně ve finále, i kdybyste tomu klientovi řekli, dostaneš fotky za měsíc, tak je důležitý, aby věděl kdy. Protože je strašný rozdíl, jestli je pošlíš třeba za dva dny, ale neřekneš tomu klientovi kdy, tak ten klient ti může psát druhý den, prostě kdy to bude. A nebo řekneš, hele, budou za měsíc a ten klient je v klidu, protože ví, že budou za měsíc a nebude ti měsíc psát a ptát se, tak co fotky. Takže zase komunikace a přímá komunikace. Takže já bych si strašně moc přála, aby lidi víc napřímo komunikovali, aby dělali dohody a aby se toho nebáli a aby se ptali na ty potřeby těch klientů a aby se ptali na zpětné vazby, protože ta zpětná vazba vlastně i utužuje ten vztah, protože když se tě kdo zeptá, jak se cítíš? Mně se líbilo, myslím si, že zrovna tady Honzíka nebo někoho se zeptal Denis, tak co kámo, jak se cítíš? A on úplně, na to se mě nikdo nikdy nezeptal. Mně to přišlo tak jako srandovní, ale vlastně zároveň smutný, že se neptáme na tyhle ty věci a přitom je to strašně důležitý. Lidi se málo ptají. Lidi se hrozně málo ptají. Je takový jako období, kdy většinou lidi myslí opravdu hodně sami na sebe. To nikdo netvrdí, že je špatně. Je vždycky dobrý, když člověk je nejdřív takový jako sobecký, zdravě sobecký, aby sám sebe dal dokupy, dohromady, myslel samozřejmě sám na sebe až potom na ty druhý, protože když člověk se necítí dobře, nedokáže pomoct i těm druhým. Ale je potřeba ve všech těch směrech udržovat nějakou zdravou... Zdravý balanc, mít to prostě nepřehnaný, ale tak jako přirozeně nastavený. Ano, já bych trošičku přerámovala slovo sobectví, protože sobectví je opravdu o tom, že ty upřednostňuješ sebe před druhejma. Ale to, o čem se bavíme, není sobectví, ale je to dávat sám sebe na první místo, ale ne před druhý lidi, ale v podstatě brát nejdřív ohled sám na sebe. Protože jenom když ty si dobře cítíš, tak si můžou dobře cítit lidi s tebou. A to je další odpověď na tu otázku pro ty fotografy začátečníky. Pokud oni se nebudou cítit dobře, pokud se nebudou cítit komfortně, tak těžko se ten klient bude s nima cítit dobře, protože ten klient to vycítí, ten klient to pozná. A jestli bych mohla říct jako jeden hack pro fotografii, nebo to, co je vlastně strašně jakoby důležitý, tak všechny chválit. A myslím si, že i spolu jsme se o tom bavili, že když tě fotograf pochválí, i když ti jenom řekne, hele, super, to bylo hezký, tak ti to udělá úplně jinou náladu, úplně jiný výraz, úplně se cítíš jako jinak, než když s tebou ten člověk vůbec nemluví. A úplně nejhorší je, jako když nemluví, schová se za foťák, nemluví, fotí a pak... No to ne. Hele, tak no já nevím, tak to zkusíme třeba tamhle. To není ono, no, člověče, hele, no tak já nevím, no, tak já nevím, tak chceš jít dovnitř, nebo chceš zůstat venku? A když se takhle k tobě bude ten fotograf chovat, tak jak ti z toho bude? Jaký z toho máš pocit teď, když jsem ti to takhle jako předvedla? Já tím, že jsem si tady na spolu workshopu vlastně poprvé v životě, tak jako víc intenzivně po první životě zkusil být v té role toho modela, že nás už pár fotografů tady z Ritou fotilo, tak
musím ti dát jako zapravdu, že mě určitě pomáhalo to, když mi ten fotograf řekl, hele, je to super, pojďme zkusit ještě takovouhle pózu, ještě mě jako nasměroval, chválil to, i když já jsem ty fotky neviděl, i kdyby ta kompozice byla prostě špatná, ale on to pochvál, tak jsem z toho měl dobrý pocit, že nejsem až tak marnej. A v ten moment já to beru jako profesionální přístup, protože já jako klient de facto, nebo jako model, jsem se cítil fajn. To je dobře. A to je hrozně jako důležitý, protože i když třeba nevyšla ta předchozí kompozice, tak se může povést ta druhá. Je to o tom, aby opravdu tam ta komunikace byla dobře nastavená, nálada. A tu náladu si myslím, že nastavuje ten fotograf, protože 100%, on tam 100%. Je ten profík, který určuje, jak to celý bude probíhat. Fotograf je šéf té scény, fotograf je v podstatě režisér celého toho focení a to si ty fotografové musí uvědomit, že v tu chvíli oni nesou tu zodpovědnost za to, jak to bude vypadat a jak se ten klient bude cítit. Samozřejmě, že ten klient tam tu zodpovědnost má, protože pokud ti do toho bude házet vidle, bude se šklebit nebo bude říkat, no tak mě vlastně nefoť, nebo tohle ne, tohle se mi nelíbí, tak samozřejmě to není úplně ideální, ale ty jako fotograf můžeš udělat strašně moc a je to všechno o těch pocitech. A důležitou věc jsem chtěla říct, ale třeba si vzpomenu. Já jsem se zrovna chtěla zeptat, co bys tak jako všem přála nebo jako doporučovala na ty jejich jako cestě? Aby byli sami sebou. To je tak strašně důležitý. Aby nekoukali napravo, nalevo, všichni se srovnávají. Bavila jsem se tady s někým a s klukem, který je vlastně zabukovaný dlouho dopředu. A já říkám, proč nezvýšíš cenu, když máš tolik svadeb a jsi šikovnej, máš krásné fotky. No, protože se řídím podle konkurence, protože já přece nemůžu být jako o tolik dražší než konkurence. A já říkám, a proč ne? Pokud jsi výjimečnej svojí osobností a tím, jak fotíš, pokud se s tebou lidi cítí dobře, pokud lidi chtějí tvoji práci, tak ty můžeš být klidně 5x dražší než konkurence. A je to úplně jedno, je to o tobě, není to o nich. Takže já bych si přála, aby se lidi neohlíželi na konkurenci, protože si myslím, že když jsi sám sebou a když znáš své kvality, tak vlastně konkurenci nemáš. Protože fotíme tady na Spolu workshopu, fotí lidi tak strašně krásně, ale ten rozdíl mezi nimi je, jak se umějí prodat. Protože někdo se umí prodat skvěle a může mít vlastně průměrné fotky a někdo může mít nejlepší fotky na světě, ale když to nikdo nevidí, necítí, nevnímá, když to neumí ukázat, když to neumí prodat, když to neumí odkomunikovat, k čemu mu to je? Já si myslím, že to je skvělý závěr základní epizody. On ten čas prostě vždycky hrozně letí. Já si myslím, a dokážu si odhadnout, že jsme plus minus jako k hodince. Já ti, Míšo, moc krát děkuju za příjemný rozhovor. Troufnu si říct, že jsi určitě jako osoba, která dokáže pomoct ostatním, když tě osloví, že tomu dáš tu péči. Takže určitě za sebe doporučuji. Čím díl tě vlastně jakoby znám, tak tím víc jako přicházím na kloub a na chuť, jakým způsobem ty tím životem se snažíš prostě se vydávat. Já ti určitě budu držet palce v tom, co děláš. Dělej to dál a rozšířuj to podvědomí toho, jak se co má dělat, ať už je to, jak se víc stát sám sebou, nebo ať už je to jako v cenotvorbě, protože cítím, že jsi zase taky taková ta jedna z těch průkopníků, který razí tu správnou cestu. Myslím, že kdybychom všichni zvedli ceny, tak nás i klienti budou vnímat víc profesionálně. Ale zároveň to, že ty zvedneš cenu, je i závazek pro tebe, abys byl lepší. To znamená, že to zvednutí ceny je výhodný pro všechny. Pro tebe, protože vyšší cena, vyšší hodnota, vyšší sebevědomí, vyšší odpovědnost tvoje za tvoji práci, ano, vyšší očekávání od klienta, ale potom, když se tohle všechno povede, tak ten pocit je úplně úžasný. A pak seš tam za toho profíka. Pak nejseš za toho cvakálka, který fotí za 3000, ty rodinky, ale jsi tam za profíka, který ví, co dělá, nebojí se říct za to svoji cenu a ví, v čem je dobrý. Jo, já fakt to hnutí za zvyšování cen normálně fakt založím, protože čím dál tím víc mám takových jako aspektů a mám pocit, že to mám prostě udělat, protože souhlasím s tím, že když my
co se tady, tady tím směrem vydáváme a budeme zvyšovat a budeme inspirovat ostatní lidi, tak se i to působiště i pro nás bude zlepšovat. Určitě. A všichni moc dobře víme, že my jako kreativci nebo fotografové videomakeři jsme furt jako špatně ohodnocení a lidi to cejtějí z nás a zneužívají toho, takže souhlasím s tím, lidi, když už máte nějaké jako dobrý skill, zvyšujte ceny, protože zlepšujete to hřišťátko pro nás, pro všechny. Já bych ještě tady tou formou chtěl moc krát poděkovat Ondrovi Maškovi, který je za kamerou, který nám tady pomohl ve vietnamském klobouku. Škoda, že ho nevidíte, ale mohl být Ondra za náma a ukázat se ve vietnamském klobouku, protože si myslím, že to musíte vidět. Pojď za náma, Ondro. Skotrbil jsem, ale si rozbil i ten vietnamský klobouk. Takže Ondro, moc krát ti děkujeme za to, že jste vystávavil. Celou dobu se tady praší na tom sluníčku s náma. Zároveň děkujeme Honzíkovi Antlovi, který přišel během podcastu a dal nám tady občerstvení. A už je ve vodě. A furt jeho přání bylo, aby se objevil v podcastu Nuli sobě. Jo? Takže jsme mu to splnili, on si to sám sobě splnil. To je hezký. A plnit si přání je strašně důležitý. Je to tak. Nezapomeňte sledovat podcast Nuli sobě na samostatným Instagramu @ Nuli sobě. Rozhodně sledujte i Míša Foto. A fotopsychologie. Fotopsychologie, sledujte Ondru Maška a ještě jenom na závěr poděkování tady publiku. Tady děkujeme publiku a tamhle lidi u pláže, co se koupou, že nás v tomhletom směru podpořili a já věřím, že to, co se týče kvality zvuku, dáme v postprodukci dohromady, protože tady to šumění toho moře je prostě intenzivní. Je intenzivní. A budeme rádi za každý feedback. A ještě poslední věc, ano. Challenge. Dáme hashtag, ti, co to dokoukali až do konce, co bys doporučovala za hashtag? Změna je možná. Změna je možná. Hashtag změna je možná, takže ti z vás, co se to dokoukali až sem, hashtag změna je možná. A my vám teda moc krát ještě jednou tak na závěr děkujeme. Děkujeme. Mějte se. Ahoj. Já jsem si zvědomila, jak strašně důležitý jsou právě ty dohody, hranice. Její reakce byla 2, jakože asi 2000 hodně a 200 asi málo, tak se v tom nemohla zorientovat. Takže vždycky ceny komunikovat dopředu, vždycky. A to jsou přesně ty momenty, které se dají eliminovat právě tou komunikací na začátku. Stopro. A to je špatná strategie, protože ty se nemůžeš zavděčit všem. Nejdřív se musím cítit dobře já a potom tento buď bude respektovat, tento nebude akceptovat. A není to můj zákazník a je to tak pořád. Čím větší budget máme, tak tím víc my se na to můžeme připravit. Dát ano. Tomu tu přípravu, ano. Eliminuješ přesně ty fuck-upy a já to vždycky tvrdím, že čím vyšší cena, tím menší riziko, že se něco posere.